takhle po dálnici, od Plzně a najednou co nevidím, černou Ferrari. Říkám si, budu po něm a po něm jdu a jdu po něm fest, jdu na to, fakt možná nestihnu, a jdu po něm a já ho předjedu, normálně já ho předjedu. Podívej se, Peťové Fábii v 1.2 a jak jsem si dal Ferrari.